Na startu krajinu Pískovou Zlatá archa má ženská společnost Přeod. Zlatá archa je plnokrevná slečna, která je zde na závodech jako doma. Plnokrevná Zlatá archa, blízká naročena 99, účastník Klaster 2020. Veronika Stejskalová, Aneta Červená a mimo soutěž Václav Víčík. To je prdeli. Takže Písková neabsolvovala postupný základní parkour. 4 trestné body. Se pěkně smekla. Ježiš, to tam hází ty nohy. Teď se lekla. To tam hází, ona hází nohy do strany. Takže tak se nám předal Písková se Zlatou archou.